Patronovo zaklínadlo je hned od počátku, kdy se v příběhu objeví, označováno za jedno z nejsložitějších kouzel, o která se může kouzelník či čarodějka pokusit. Je tomu ale skutečně tak? Doopravdy je formule Expecto Patronum tak složitá, aby ji provedl správně jen zlomek kouzelnického světa? Na to snad společně najdeme odpověď v dnešní Potrově hodince. Než se do videa pustíme, chtěl bych opět poděkovat všem členům, kteří finančně podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam najdete na konci videa jako pokaždé. Stejně tak děkuji všem, co od minula podpořili kanál tlačítkem super díky a nějakým donatem. Moc si toho vážím. Stejně tak budu rád, pokud se vám tahle ta tvorba líbí, když dáte odběr a případně i like tomuto videu. Teď už se pojďme pustit do dnešního tématu. Jistě většina z vás tuší, co je patronovo kouzlo zač. Pokud tomu tak ale náhodou není, pokusím se to v rychlosti vysvětlit. Zaklínadlo je de facto jediný způsob, jak ochránit sebe či ostatní osoby před mozkomory. O těchto stvořeních jsem už před nějakou dobou natočil samostatné video, kde jsem jejich schopnosti vysvětloval, a tak ho máte tady v kartě a v dnešním videu se proto do toho pouštět nebudu. Stejně si myslím, že zrovna tyhle odporné tvory si moc dobře pamatujete. Na rozdíl od lidí je totiž patron necitlivý a nemůže mu moc mozkomoru jakkoliv ublížit. Ovšem, čím více takových nestvůr vás obklopuje, tím těžší je svého patrona udržet při síle a odrážet tak své nepřátele. Abych nezapomněl, kromě mozkomorů může patron ochránit svého majitele i před smrti plášti, nebezpečnými tvory, kteří ve spánku zadusí a vstřebají svou oběť. Tady ale vycházíme jen z jednoho svědectví kouzelníka Flaviuse Belbyho, který právě pomocí svého patrona toho tvora zahnal. Většina lidí je ale smrti plášťům vystavena v hlubokém spánku, nedokáží zareagovat a tak asi nemůžeme paušalizovat účinky patronova zaklínadla na tyto fantastická zvířata. Ještě bych měl doplnit, že patron může sloužit i jako jakýsi posel. Tuto metodu využívali členové Fénixova řádu, aby mezi sebou komunikovali. Přesné fungování této metody ale také nemáme popsáno. S jistotou ale víme, že patron může mít fyzickou nebo nefyzickou podobu. Pokud je nedokonalý, jde o jakýsi oblak stříbrné páry či kouře, který sice může být částečně účinný, nikdy ale nedosáhne kvalit patrona fyzického. Ten na sebe vezme podobu zvířete. Schopný kouzelník může ale nefyzického patrona vyčarovat i úmyslně, třeba v momentě, kdy nechce, aby podoba jeho pravého patrona byla odhalena. Ve skutečnosti je ale pro většinu kouzelníků vyčarování patrona téměř nemožné. Paradoxně to ale zní velmi jednoduše. Měla by vám stačit zmiňovaná formule Expecto Patronum a jedna opravdu šťastná vzpomínka či myšlenka, na kterou se budete soustředit. V příběhu je to často prezentováno jako nutnost vybavit si momenty z minulosti, ovšem na základě jiných momentů je zjevné, že nemusí jít o situaci, která již nastala. De facto by měla fungovat i myšlenka, která předpokládá nějaké obrovské štěstí v budoucnu. Proč přesně většině kouzelníkům a čarodějkám toto kouzlo nevychází, také jasně nevíme. Budu tak trošku spekulovat a prezentovat svůj názor. Většina lidí prožije mnoho šťastných momentů, ale zároveň nezažijí podobné množství zla či neštěstí. Najít tak tu skutečně šťastnou vzpomínku nebo vzpomínky, které by vedly k úspěchu, může být téměř nemožné. Vždyť i Hermiona, která jinak neměla problém s drtivou většinou kouzel, bojovala s jeho správným vyčarováním. Měla šťastné a spokojené dětství, ve škole se jí převážně dařilo a zdaleka neprožila tolik hrůz jako Harry. Sám jsem nad tím přemýšlel, co by byla ta moje vzpomínka. Když jsem dokončil maturitu, když Slovácko postoupilo do evropských pohárů, když jsem prožíval první lásku a vztah, co z toho je skutečné štěstí? Možná právě proto si s kouzlem poradil Harry, Lupin nebo později i Neville, kteří mezi spoustou nepříjemností daleko snadněji objeví něco, co může pro patronovo kouzlo působit jako světlo na konci tunelu. Patron je zkrátka ochranné kouzlo, které v sobě koncentruje štěstí a naději a právě to odráží mozkomory, kteří milují, když lidé cítí opak. Mohlo by se tak zdát, že patrona mohou vyčarovat pouze hodní, milí a dobrosrdeční lidé. Chyba lávky. Je sice mnoho případů, kdy černokněžníci nedokáží patrona vyčarovat, ba dokonce se jim snaha o to vymstila. Zdroj v popisku udává třeba příběh kouzelníka Racidiana, kterého po pokusu vyčarování patrona pohltily larvy, které začaly tryskat z jeho hůlky. Zaklínadlo rovněž nezvládá drtivá většina smrti jedu a nejspíše ani pán zla. V jeho případě se to dá ale odůvodnit jinak. Černokněžníci, kteří se s temnými tvory spojují, totiž často ani nenapadne na patrona pomyslet. Kvůli jejich náklonnosti ke zlu ho nepotřebují a s temnými silami a tím pádem i mozkomory vycházejí dobře. Na druhou stranu jistě bychom našli i příklady osob, které rozhodně neměly ten nejlepší charakter a se zaklínadlem problém neměly. Jistě si vzpomenete třeba na všeobecně neoblíbenou Dolores Umbridgeovou, která svou stříbrnou kočku využívala zcela běžně. Možná je to tak, že opravdová a neotřesitelná víra v správnost svých činů může zastoupit potřebné štěstí.
Stejně jako samotné vytvoření patrona je částečně zahleno tajemstvím a nemůžeme popsat skutečně zaručený recept, jakým by ho mohl dosáhnout každý, stejně tak je trochu záhadou, jakou podobu bude mít váš patron. Touto problematikou se v 18. století zabýval kouzelník a badatel Catulus Cetka, který formuloval jisté principy a znaky spojené s fyzickou podobou našeho ochránce. Ve své knize Zaklínadla obrany a odstrašování konstatuje, že patron představuje nezbytnou část naší osobnosti, avšak skrytou a neznámou, kterou odhalíme právě při setkání se zlem, jako je právě mozkomor. V takovém momentě musíme sáhnout po síle, kterou jsme nikdy předtím nepotřebovali a ani jsme možná netušili, že ji v sobě skrýváme. Jde o jakési skryté já, které čeká na svou příležitost. Právě tomu připisuje někdy neočekávanou podobu patronu. Kromě toho, že velkému hromotlukovi jako patron slouží motýl, můžeme se setkat i s případy, kdy samotný čaroděj netuší, jaké stvoření z jeho hůlky vyrazilo. To, že se vaším patronem stane vaše nejoblíbenější zvíře, ale také není nijak neobvyklé. Není tak překvapující, že nejčastěji na sebe patron bere podobu psa, kočky nebo koně. Velikost patrona však nemusí hrát klíčovou roli. Je znám případ kouzelníka Iliuse, který bez pomoci zadržel armádu v Mozkomoru, a to jen pomocí svého patrona v podobě malinké myši. Patronova podoba se navíc může během života kouzelníka nebo čarodějky změnit. Obvykle to souvisí s emočním otřesem, ať už pozitivním nebo negativním. V takových chvílích dokonce může být problém svého patrona vůbec vyvolat. Změnou podoby patrona si prošla třeba nymfa Dora Tongsová, jejíž zajíc změnil podobu na vlka poté, co se zamilovala do Remuse Lupina. Podoba patrona bývá také obvykle ovlivněna lokalitou, ve které kouzelník nebo čarodějka vyrůstají. Až na výjimky se fyzickou podobou patrona stávají tvorové, žijící ve stejné zemi jako jejich majitel. Velmi nezvyklé jsou také případy, kdy se patronem stane vyhynulé nebo kouzelné zvíře. Patron Albuse Brumbála, Fénix, je tak celkem raritou, stejně jako případy stříbřitých draků nebo jednorožců. Zajímavé je také to, že na sebe patron jen málo kdy vezme podobu sovy. Přestože ty jsou ve světě čar a kouzel hojně využívány, jako poslíčci s dopisy a balíčky, a zároveň s nimi kouzelníci velmi přátelí. Na závěr můžeme konstatovat, že neobvyklá podoba patrona většinou odráží i neobvyklou osobnost kouzelníka. Nutně to však nemusí znamenat, že by síla takového ochránce byla tímto ovlivněna. Já doufám, že se vám dnešní video, které se zaměřilo čistě na patronovo zaklínadlo, líbilo, a pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte dát like a případně i odběr, k čemuž jsem vás už jednou vyzýval. Pokud máte jakoukoliv informaci, která v tomto videu nezazněla a týká se patronova zaklínadla, budu jedině rád, když ji k tomuto videu připojíte v podobě komentáře. Stejně tak budu rád, když mi napíšete jakýkoliv návrh na budoucí tvorbu, a úplně nejradši budu, když se spolu zase setkáme u Potrovy hodinky, magické sedmičky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel. Kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, ten má věčnou slávu. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel.